kámoši u piva jsme do toho řezali, sousedům na okna jsme basou klepali. Venca vzal mikrofon, do šňůry zařval, hej, vlna se rozjela, byl to fakt analogovej. Chtěl jsem to na disk, chtěl jsem to do sítě, jenže ten počítač kouká na mě blbě, fakt nekecám ti dítě. On nezná napětí, on nezná tenhle hluk. On chce jen nuly, jinak je z toho u mě puchu puk. Digitalizace, to je ten proces, co nás zachrání. Z analogový vlny udělá binární vlnovičí bez váhání. Sorkuj to, kvantuj to, do kódu to dej a převodník je Bůh, tak mu pokoj dej. Prvně to nasekáš, jak salám v kantýně, vzorkování frčí, nebuď v líný hladině, 40 000krát za sekundu to změr, Shannon to slíbil, tak tý matematice věř, pak přijde kvantování, to je ten správnej for, přiřadíš k napětí, číselnej semafor, bytová hloubka ti určí ty schody, aby ses neutopil v digitální kalný vodě. A pak je tu kódování, kluci všechny ty schody přepíšeme na nuly a jedničky. Lidi si myslej, že je to magie, ale je to jen brutální matematika v PCM formátu. A teď ten refrén, mi bando.